Takže jo, čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsme tady opět v Taps. A jdeme si tady zahrát. A dneska si tady ukážeme secrety, jo. Dobře, je z toho celý nadšený. Tady máme tyhle, to jsou sebevražední jednotky, další sleduj, co dělá. A letí s nima. A pak je schodí. A zemře. Ne, on nezemře, on to přežije. Vezme si další. A myslím, že může letět znova. Nemůže. Já myslím, že jo, může, akorát, že se mu to nabíjí. Tak jedu. To není, to je nějaký pěstí, jo, podle tak mě. Jsou ty jeho lepidla. Takže to je tenhle, bomb on stick, další sebevražená jednotka. Pustí. Přijde, bouchne a bouchnou všichni. Ale proč vyhráli oni? No tak když bouchne to u něj, tak je jasný. Tohle je dobrý, ale sedm. No to vidím. To ale když bych jich tady dal víc, sedm. A sedm. Ulala. Raptor, ten je taky hodně dobrý. Raptora, ježiš, co to, se spíš klouže, než běhá. Ale ten je hodně silný, sleduj, kolik zabil. Jo, on ho zakousne. Zabij s ním jako s tím v pusa. Sleduj. Raptor je hodně dobrý. Když teda nemá zrovna v ústech, jak se říká. You got a problem with me, boink. Tady ten, ten the je taky teacher. Dobrý. Učitel. To ten to teda dělá. Kaš. Nic jsi to udělal. On si tebe třeba nabít, hele, a sledy. A co dělá to Ačko? Praví a bodne. No tak skočí. To je teda výhra, to jo. Takže to je úplně... Teacher. Jester, ten je taky dobrý. Jester. No to je nějaký díkař, ne? To je clown. Jo. Ale že má v ruce nějaký díky, nebo se to... No to může bojovat, když se teda stane ke slou. Tady, trestanec. Ball and chain. Ten takhle narašuje, ale myslím, že tu kouli může i vyhodit. Ečkem možná, ne? Jo, asi jo. Žum. Ojojo. Ježiš, to jsou úplně na nic. Všichni jsou jako vadný, jsem myslel, že to bude secret, takže to bude... To je začátek, ty těch tady ještě. Cože? Na ně. Tak, sleduj. Tady ta týkařka, ta je hodně dobrá, akorát je má celkem dlouhý roll. No tak to dobře. Chlubr. Tak. A co a dál? Tady? Exe. Nevím, nepřeč jsem to. Sleduj. Bžum. To je něco jak takovej ten, jak jsme tady už měli, no. Takovej ten mrzák, který se furt nemohl trefit. Akorát, že tenhle se trefí. To je vyskočil. Jde tady skáta v tejře? Ne. Tenhle je dobrý sledu. Ten má dobrou ultinu sledu. Jenom macha ruce. Aha. Proč ale nemřeli, když jsou ve vodě? Předí, jo. Tam je ještě jeden nahoře, sledu. Tak jedu. A zase. Jdu na něj. Ečkem. Nemůžu teď ještě. Teď. Takže tohle taky hodně dobrá. Mám mega dobrou ultinu, třeba úplně mega nejvíc, úplně že nejvíc nejdál. No, vás to projede. Takže tenhle je taky hodně dobrý. Tady je Kung Fu. Kung Fu panda. Co to? Kop. A ten může dělat pořád, jo? To je Shing Shang Shang? A umře. Vyhráli jste. Raptor z Raideren. Ten, to je Raptor, na kterým ještě někdo jede. Takže to je něco jako na koni. No, až na to, že ten taky... Kouši. Akorát, že ten raptor kouše u toho. Tak to je dobrý, ale tak hrál. To je nevyhrál ještě. Tak vyhrál. Až teďka. Co dál? Cheerleader. Ten je nejlepší. Ten, hele, co umí. Sledu. Jo, akorát. No to vidím, jo, ten to umí, to jsem neviděl. Dáme mu tam tady toho, sleduj. No, co jako dělá? Fandí mu, to je rozleskávačka. Ty jo, tak to je. To je hodně potřeba teda. No to je ztráta peněz úplná. Jo, to je amor. Takhle dělá. A oni se tam potom začnou zabíjet tam za... Ne! Za to jsem neviděl. Ale nemůžeš s ním spadnout do vody, to je výhod.
To je svarta, to je svarta. Trvo. Ne, já se nemůžu trpět. Jožiš, to je nubák. No, snad někde li. No, takže Amor. No, pak to, jo, tady ty dva nemám odemklý. Mace Spinner. To je takový ten. Čudlugo. Ten se může takhle točit, začít a tím je hitovat. A Ečkem dělá co? No tím dělá to, že se začít jo. Točit. Ti úplně hladí hlavy spíš těma. No ono, já to moc neumím s ním, takže když to dělá ten bot, tak vidí, že to samozřejmě. Clams, to mám zdal. Jo, to je tenhle. To je za nubáka, no. Dobrý, jak když jich tady je víc tady. To je tak to je docela dobrý, jako. To je v půdě. Bankrovers, jo, je celkem sedm. Co? Oni na ně hodí tu banku. Co se teda výbor? Dobrý, je 1v1 s Bankrovertem a sedm. Jsem neviděl. Už se dostáváme k těm lepším jednotkám, jo. No to vidím teda. Bankrober už je, ale bička, ta je hodně dobrá sedm. No, seká se to jak něco teda. Ta si může vyvolat další vičky, bojovat takhle. A ještě umí dávat kouzla, ještě umí vítat, jo. No. A vyhráli to. Vyhrál si. Jo, tadle je dobrá, tadle bude hustá. Co to je? Banshee? Sedm. Co to sakra? A tady what ultina. What the hell? Tak to všechny je easy. Necromancer. Necromancer. No to, kvej. Jakž tak, že no, ten jakž tak šujde. Ten zmíní ty, co trefí na svoje jednotky. No, tak ten jakž tak šujde. Takže celkem dobrý, ne? Jo, ten se tady, půjde. Tady takhle bylo. A jde to třeba i nějakým z ne, třeba s tankem, nebo s něčím takovým? Tady, můžu tady zkusit dát mamu. Já ono, když ho zabiješ. Takže když má víc zápek, než... Jedu. Tady udělám takhle menší armádu. Au. Jo, ale dá jim to tu zbraň, kterou měli předtím, víš? Hele, a už je zhodně z nich moje armáda. To je ječko, no? Já nemůžu. Já jsem to jsem viděl. Sadu. Takže tenhle je celkem dobrý. Tím, jo, tím vyvolá tohle. Ječko, rychle. Já potřebuji spíš. To zhemřeš. Víš, a takhle můžu nakažovat. Fajty. A z nich se prostě potom stanou pěkný fajty. Takže takový si... slabší mě přijde. Takže je celkem dobrý je takhle zabíjet. A už víš, tady mám tolik těch svých jednotek. Ale když ty zemřeš, tak to nevadí, ne? Proč máš ještě zemřu, tak moje jednotky, dokud ještě žijou, tak jsem v pohodě. Tady poslední, ne? Chylilo. Jo. 1v1? 1v2. Teda 2v2. No, to bylo viděl. 2v2. Proč je ve vodě? Nevím, asi je badný. Jestli takhle můžu z to? Ečko! Ečkem? Eru! Pleskni ho přes... Ečkem. Tam ještě z toho kouká nůž z těla. Takže tenhle je hodně dobrý, jo? No. Nekromana doporučuju. Tak tady je tohle. Hustý. Jestli víš, jak tam byly ty jabkáši, tak tohle je ale něco jiného. Ježiš. To je jezdící zapalovač. Tak to je výborný. Co teďka vezmu. A on prostě neustále šlehá plameny. Tak to je mega dobrý. A stačí, aby byli předního nepřátelá ze smažení. Ale Gatling gun. Máme taky bombka, no. To je kanon, který prostě střílí bomby. No to, cože, tak to je docela v pohodě, já jsem myslel, že to bude po jednom zase. Jako bude... něco jako raketa, tady tenhle boss. Holala. Ten myslím, že taky umí je. No, tohle tady tenhle, rytíř. Kdo teda nespadnul do vody, jak by to bylo v pohodě. To nespadl. Ale. Je to profík prostě. To vidím. To pěkně to umí. No protože za ní hraju já. Rytíř Vlad. Ten má tady to. To byl upír ve středověku. Vlad? Jo. A proč? Byl prohlášený za upíra. Ty to najdi.
A tohle neznám. To, jo, tohle umí ještě za ultim. Gatling gun, tak už se dostáváme trochu jako do finále. Co? Když jsi nedělá? Nemůže střílet, bohužel. Tak co asi dělá? Trochu rozbitá jednotka, pokud teda nezačne střílet. Sleduj, já to spustím, no a on se musí přebít, jakoby sleduj. Přeběhal a teď. Je takhle, no. To, co to teda dělá? Ale sleduj, když bych jí tady dal takhle. Sleduj. No dva to teda, nevím jako úplně. A jakmile se rozstřílí, tak to hnedka jde. Jo, to dobrý, tak tam v pohodě. Tak ještě chvilku bude střed. Tak a jdeme na další. Blackbird, to je ten v Rainbow Six Siege jedna postava. To je Černovous. To slova. Ten takhle prostě bojuje. Ten je hodně dobrý. Tady už začíná dávat trochu víc jednotek, protože už to jsou silnější tyhle sty. Ale sleduj, samozřejmě. Samuraj. Ten mám mega dobrý. A vyhrál. Lady Red Ray. Jo, tenhle je můj nejoblíbenější sled. Nebo hodně oblíbený sled, co umí. Jako něco dělá, jo? No, on by jako měl něco trochu málo udělat. Sleduj, jak rychle se mu to přebíjí a tímhle dá instakill. Myslím, že hodně sleduj, tam takhle. Jednoho, ještě mě, já to dám nakonec teda. Takhle dám tady toho. Teďka, jo, ten dělá to tornádo. Tak teda mega dobrý, taky. Prostě bojuje a občas dá tornádo. Sensei. Sensei, ten je hodně dobrý taky, sadu co on. Ještě dělá občas tornáda. Tornádo Spike, mimochodem to bylo normálně. Aha, tak to nic. Shotgun. Shogun. Ten co mi vyhýbá dobře. Jo, kam to spadl. Dobrý. Já tam žuchnul. Zkus ho zabít. Zkusím to. Asi nepůjde, ale okej. Okay. Hele, stlačím ho do vody s tady dníma kam. Tak, ani jsem neumřel. No, nic jsi znovu dělal. Trigant. Sebni. Já se musím trefit. Jo, takhle. Tak tady to je mega. To je nejlepší. Tak. Artemis. Ten je taky strašný. Ten má, sleduje jeho cooldown, jo? Na to vystřelení. Pustý. A to ještě, to si ještě neviděl jeho ultinu, která je jedna z nejlepších. Sleduj. A co dělá? Jo, takhle. No je to odfoukně, nevím, jak nebyly moc dobře daný. Pryč! A taky má celkem... Kapitáne, zdráme, odfoukně! Ha! Dobrý. To je úplně oddělal! Úplně na smažku. A teď poslední. Ice Giant, to už jsme ukazovali. Ice Giant? Jak jsme proti němu dělali ty hady. No tak to mě převácovali jak nic. A když bych tady, ale porazit, hele, schválně se ho porazej dva tady ti. A to tak určitě. Tady jsme to jak nic, no. No jenom aby oni ho nesmeli. A jak to, cože, co dělaj? Nebo jo. Ale jak to, že mají, jako by pro short neumíraj? No, když ti mají hodně hápa, když ti taky stály 5000. Aha, sleduj. No tak ty ho zabiju, když mu do nich šlehá furt něco a je uvera a čtvrtku a pejček. A teď bys mohl dát u bandu Ulru a hele, já postavím největší armádu a ty postav čehokoliv jiného, nesmíš ale ze secretu, chválně se postavíš armádu, která tohle postaví, jakkoliv velkou. Počkej, ještě dostavím. Ok. Ať je jasná moje výhra, ať nejsem i chtěla. Tam furt stavíš, když tam bude miliarda věcí. Tohle budu potřebovat tak. A jednu tuhle. Tak. Tak a teď si ty postav z čehokoliv. Takže. Secret Allegiance. Já ti teďka ukážu jednu takovou věc, kterou nebudeš vůbec tušit. A to bandu mamutu tam dáš, jo. Za to ví, hodně mamutu. Za druhý. Taky hodně tady těch. Někoho dobrýho, třeba tady ty Da Vinci. Když se tam nejdou. Aha. Tak Monkey Kingové, hodně Monkey Kingů.
Plus možná ještě se tam vejde nějaký tady ty lasové. Lasové, jo. Uh-huh. A pak to bude ale muset zpomalit, jo, protože tohle bude velký fight. To je fight nakonec. Plus ještě tady ty a dozadu bych dal takhle hodně. Uhni. Bacha, ať se ti neutopěj. Uhni. Tady dozadu bych dal takhle hodně, ale fakt jako hodně. Tady těch sniperů, teda snake archerů, takhle nějak. Můžu? Tak, spoustu. Takhle bych to udělal. Ale prosím, to bude... trochu. To jsou lagy jak něco, prosím, oni hrajou. Vyhraj to už je pěkně, pěkně. Dobrý start, slyši, dobrý start. Dá to, když to schopím, jak to totiž nejde. 100 vláků mám přesně. Tak, hele. A teď. Ježíš, to je. A to ty moji ani nejsou tak drahý, jako by oni jsou hrozně levný všichni. Ale 60 tisíc, ty moji 70. No tak vidíš. No. Monkey Kingové tady skáčou jako podskakovači. Pojďte hoši, to dáte, zajištěné vítězství. Pěkně, to ty mamuti se tam odhrnou jak něco. Pojďte už, pěkně, pěkně. Je tady nějaký zhrn, kolik je ještě na život tvých nepřátel? Nic. Ty těch je tam, ale furt jako moc to jako nevyhrávají. Ale ty moji tak mně přijde, že docela jako vyhrávají. Mně už je jenom ten Ice Giant a pár tady těch nekro. No, tak vidíš, tak hezky se to udělal, co? To ještě si nevyhrál. No tak to je jasný, ale jakože to je docela dobrá armáda. Docela, v uvozovce. No docela. Ale ty ještě neznáš můj tajnou zbraň. A to je? Banda Dugan. Co to je? To jsou ty samurajové, ne? Nebo jak se jmenujou? No, teď půjdu po těch Snake Archer. Ne! Oni půjdu s svou stran? Hoši, zavte ho! Co to je? Jejich ultina. Těch archerů nebo tady těch? Tady těch. Pojď, pojďte guys. To dáme, to dáme. O tyhle je postaráno, tyhle mamuti už taky pěkně umírají. Ne. Marko, já se to prohraju. Jsou se pojďme to k Janta, kolik máš ještě to životu. Mankyové už jsou taky skoro dole. Kolik máš ještě životu, kolik jsi na to? To by se strašně začalo sekat a ten Giant by pak byl oslabený. No právě. Monkey Kingové už jsou skoro všichni mrtví. Marku, no jo, neštuj mě. Uller tady ještě furt neštuj mě. Je. Ale už dává, už jede. Už to rozjíždí Monkey Kingové. Marku, proč to nejde, když jsem dal nějakýho buse úplně největšího? Teď máš jenom o 10 000 levnější armádu, než mám já. Ježíš Marku, proč jsem se tam nedal tam ty za 9 999 000? To nemůžeš, protože jsou Legends a ty jsem zakázal. Ne! Marku, jestli to prohrál, ty moji. Marku, ty to už jenom jeden mamut! Omyl, žádnej mamut. No a teď už ne. Ale na moji armádu ještě, jo? Co? Dekromani. Marku, neštěvý mě. Oni udělali z těch tvých opiček, ty moje. Neštěvý mě. Počkej, co mají za zbraně, schválně. Že oni udělali z těch tvých, jak jsi sedal dopředu, tak se všichni překonvertovali. Ježiš, co bych se tam dával. Už bývá jenom Snake Archery. Marku, no. Je se kolik má ten Ice Giant životu? Jenom na chvíli, já potřebuji totiž vědět, kolik ještě má životu, abych věděl, kde ho porazím. Počkej, ne, nebudem se na to koukat, to je překvapení. Ale já to chci vidět, když bude mít zase 3/4 HPček. A k čemu ti to pomůže, když si nemůžeš nic se svým armádem, už padá dolů. To ale může třeba ovládat aspoň. Nemůžeš, jinak by se nám to lagovalo ještě víc. A sleduj, ale můžeš klidně svý ovládat, jestli chceš. Protože ono se tě bude lagovat takhle nějak, to bude vypadat ta kamera. Aha, tak to jestli jako potom toužíš, tak. Nevím, a budeš taky rychle, ale... Marku! Strž flákanac. Jo, jasně, tady jsou všichni mrtví. Jo, tady je jenom jeden Monkey King, který... Jo, tady už Monkey King dalším, co... Ne, ne, můj Giant. Tohle znamená, že se rozpadal. Ne, já si se nám to znamená, že ho trefil jeden ten lanterňák.
to mi ničemu nevadí. Všem bylo by trochu problém, kdyby ten lanterňák změnil na toho kostevce. A tady koukám Snake Archinku, o ty už je postaráno. Marku! No, tady už bývají poslední dva Monkey Kingové, to je prostě jasný, kdo to vyhraje. No ale a už spustil ultinu, tak teď už to je. Ale když to, ale teď, tak proč ty tam dáš jako úplně ty nejlepší a já musím jenom tam ty nějaký tak smažky malý. Tak to prohodíme. Jsou nějaký malý smažičky. Takže myslím, že vítěz je jednoznačný, že jo, Rudo? To už rovnou můžeš to, tady budem zase čekat teďka, miliardu let. Ty si dáš jakýkoliv ze Secret a Legendsy. A já si dám z tady těch ostatních. Takže. Ale jsem tady na té planě. A taky ne, že to přežiju, že tam dáš 50 Ice Secret. Tak nějak pro mě jako já, jo. Takže Marku, teď dostaneš flákat. Tenhle ne. Ty jsi říkal, že to můžu. To nemůžeš. Já tam dám nějaký tady ty boxery třeba. Taky máš budget 70 000, jo, který už si mimochodem překročil. Jo. Ty boxery jsou strašně drahý. Tak a teď máš, můžeš dát jenom tyhle. Musíš, jo. 70 tisíc, jenom ze Secret Allegiance, z ničeho jiného. Takže já tam dám, za prvý. Jedno Ice Giant. Proč jednoho? No já jsem tam taky dal jednoho, ne? To máš dobrý. Dej si tam jenom jednoho. Jo, ale to. Jehle, já jsem tam hodně, co je? No dobře, 66 tisíc. Je! Ježiši, tak to nic. Zvejkej trochu. Ticha, ho, radši. Tady se ještě vezmu třeba... koho? Jsem Trigant, to je dobrá. 40 tisíc. Jo. Tři Gianty bych se tady nějaký vzal. Gianty jenom jednoho. Jo, tady to je Ice Giant, tady jsou tři Gianty. Jenom jednoho každého Gianta. Jo. To jsem taky mohl udělat, že jsem si tam mohl dát 10 Ice Giantů, nebo od každého Gianta jednoho a vyhrál bych to v pohodě. Jo, 70 vlastně tisíc. No, a už si překročil. Ne, tyhle nemůžeš, můžeš jenom Legendsy a Secret. Jo. Nemám s tím vůbec žádný problém, 200. To vyjde na koho? Nemůžeš. Bůžtí charačů. Tak si poslechnu sladnou. 220, tady, Raptora. Tak můžu. Boom, easy. A ty taky jo, 70 tisíc, tak... Ne, já nemám budget, to no tak... jenom ty. Co maleš? Takhle. Dáme něco za to. Zatím jsem jenom na 38 tisících, jo. A tady do zádu. Pumpkin. Banda kosáků. Banda bandů. Banda bandů, přesně. Marku, to už stačí. Ne, ne, ne. No tak to běž do. A tady už ale na tu loď, co? Myslím, že na tu loď se nemůže. Na tu loď nemůžeš ty. Ale jako, když jsem byl já. No to se neřeklo. Ty jsi žou. A... Já bych chtěl tam to jenom, že já ho nemůžu říct. A tady dáme jenom pár snakeů. Ty dáme sem, ať se jenom takhle všechny někdo nevyšlám. Tak, a můžeme začít. Mám farmářů dvakrát. Ať to nejde startnout. Jde. To zkusně nahoru. Start. No, to kus. Aha. Trochu zalagované. Počkej. To ukončím a znova to načtu. Schválně kolik mám jednotek. 115. Tak to není tak strašný. Tak a teď to může začít. Fight. Takhle si prohraju. To jste než flákanec. Ale jako ty máš hodně tady těch silných archů. Ty výbžuny. Tak to jo, teda, tak to jo. Ale tak teď dostaneš takovej stěr, takovej stěr, dostaneš takovej stěr. Sleduje.
se ještě uvidí. Hele, tady Ice Giant už padá na zem. Ale to se zemírá. A co když ho schodí do vody? No tak to by dostali flákané, z tohohle neudělali. Tady kouká, už jsou už taky všichni mrtví. Nejsou, prostě tě. Tam ještě oči. Tři. Ale ještě tam jsou tři, prosím tě, tam už jich. Když tam jsou ještě tři, no tak to je. Tak to je v pohodě ještě. Zemírá. Tak, mamuti, už všechny umíraj, tak, nádhera, nádhera. Plně, k Archerům se teďka už nikdo nedostane, takže to teďka můžou zpozdálí a střílet do mamuta mrtvýho. Skoukuj se na ně, co na nich je. Co to je? Jo, Marku! Marku, mrtvý, Marku, Marku, ne, nech to. Proč střílí je ty šípy, nebo co to je? Co? Ty, no, ty Archery. Tady ty střílej je. Tak, Archie už jsou všechna mrtvá. A Ice Giant ještě žije, ale stěží. Marku. Tenhle Giant o toho se snad poradí. Ale to tak sestroje tyhle ti sledují, jo. Už no, určitě, určitě. Tady koukám, už taky někdo umírá. Jasně, tenhle už je dole. Archie tady Marku, už nikdo není. Marku, Bustícha. Ty stály 30 tisíc. Pucicha, no. Ice Giant taky už skoro mrtvej. No jo. No pucicha. Krásně mi to všechno vychází. Všichni neříkej, je tak cíbil na detail. No jo. Marku, Marku, no píš jo, cíbil. Všechno už to je na Ice Giant. To je zlu. Ale on je celkem, já se kouknu, když má HP jenom. Ne, to nemůžeš. No tak moje výhra je zaručená teda. No, to jo. Ale tam má ještě někdo. To je ten shotgun, ale on mi teďka zničil můj tank. Shotgun. Myslíš tady tank, toho? Jo, sleduj. Jak to je v tom tanku vevnitř. Počkej, já stopnu čas. A sleduj. Co to je? Tam někdo je? Tam je DaVinci. Aha. No určitě. Jo? Můžeš se na ně klidně koupit. A ještě nechci jít. Tam budu já nějak... No jo, to se mi líbí. Marku, nedělej. Ice Giant už jenom zbývá. No, no jasně, já tady po něm ještě dostekám. Tam bude ještě easy. To bude ještě easy win, Marku. Uvidíš, uvidíš, jo, uvidíš. To bude až tak poslední easy. Poslední tři shotguny, který ještě odstřelu. Tak jedu. Když ty jsou tak pomalý všichni, proč určitě nezemíraj? Teď když jsem tam byl já, tak všichni zemírali jak nic. A teďka když tam seš já, když tam seš ty. Hele, a sleduj. A Ice Giant koukám už mrtvej. Cože? Ty nic nezabil skoro. Zabil polovinu jich, všechny moje mamuty. No jo, to vypadá no, slidně. No, to vypadá slidně. Ale... Da Vinciho tank už je na pokraji zroucení, sleduj. Tohle, no jo, ten už je mrtvej. No, hehehe, boj! Marku, proč nemůžu někoho ovládat? Chceš někoho, tak já ti ho klidně dám, Ne, dobrý, v pohodě. Proč se to sakra tak laguje, kdyby se to nalagovalo, tak bych ho ovládala. Vyhrál bys. No právě. Ale tamhle shotgun, jo a jo, on vlastně dodžuje ty kulky, ten má. Tak to bylo jako, to je docela dobrý. No jako. Ale sedu, co tady ještě já mám, tu bandu smrtek. Marku, proč se to tak loguje zase? Dvě teoreticky, no. Haha. Lidi, takže tady jde vidět. Mustícha nube. Ze Secreta vyhrál. Tohle asi bude pro tohle video všecko. Mě je to strašně líto, že Runa neumí. Mustícha nube. Šnubák. Dejte like, odběr za moje pěkné vítězství. No, bucí chanobel. Tak a čau čau. Nazdar.